Zdravím opět u farmingu. Tentokrát se nemakat. Jde se makat, jde se sklízet. Teďka nějak divně vyšlo, když jsem to tady sklízel v loni, tak mě tady těch 9 metrů krásně vycházelo. Teď to se mnou nemluví. Vejdu se? Jo, je. No, traktor, jo, ale co vrák, ne? To je zmek. Eek. Ty půjdeš. Tady ten přesýpák mám proto, že když jezdím cik-cak, tak můžu pod ním rajtovat a když mě tam nahoře problikává to, tak já zavřu výkon, přestane sypat. Ale někde soudruzi Sender udělali chybu, když při jednom nastavení mi to tak krásně ladilo. A včelka jsem byl takový kus mimo. Jestli se posunula za toho půl roku zem, asi jo. Jsem zase daleko. Ty souvratě si budou vycházet divoce. No, aby mě tam nestralo to pikání, tak mu zavřu deku a
A on dá pokoj. Mám tady dánek 9 metrů, ne? Ukaž se ty. Mám, no. Tak nevím, kde soudruh SendR dělá chybu. No, tady ten klas v té biostanici, tom zatím ještě pořád plive, ten ještě tam máme s ním ale 50 tisíc a bude prázdnej. No a jakmile se vyprázdní, tak se to tam bude rvát z těch sil. A samozřejmě si ta kapacita sníží, že jo. Tak ty 50 tisíc, co tam mám, to stačí. No, jsem to zapomněl stáhnout, jinak by tam měl plnej 50. No a tu by byla talšice dávno prázdná, no. A teďka mi bylo líto to přepisovat nebo to konfigurovat na těch 50 tisíc, protože proč bych to dělal, když bych přišel o tolik sezanky.
Chtěla bys, víc, ale hovno, nic nebude. Tak jak to teďka tady bude vycházet? Bude to vycházet na kraj? Jo, tak teď už učil už, jo. Tak to jenom ta první souvrať dělala z matek, našich matek. Já jsem zbytečně divočil, no. Kde se to rozbilo? Nikde se to nerozbilo, jenom jsem měl velký oči, no. Když ale teď momentálně bych se asi ničemu nedivil, protože jak se teďka v tom haforejpu vymýšlím kokosoviny, tak bych se tomu nedivil, že by mi to chtělo dát do čumáku. Kolik on to ještě má? $49,000. Tam mělo zůstat, ne? Když to na konfiguru, jo? A těch pána to pádělo, tak by to tam mělo zůstat. Thank you.
No Alois. Tak, doufám, že bude poslední šoupání, ne? Jo, teď jsem si ještě vzpomněl ohledně té složky data S, která je tady přidaná. Teďka se ke krávám musí navíst, aby byly na 100% zdraví, tak se musí navíst i nějaký to krm, to seno anebo tráva. Jo, když je to na originál, tak tam stačí krmná směs, a tady může být 0 a zdraví skočí na 100%. Teďka tady musí být jak seno, tak tráva. Hele, holka, kam ty s tou zase, kam ty s tou lištou tady zase šmrdolíš, ty krásko nebeská? No já to snad nedám dohromady. A tady zase budu daleko. Matko, příroda, hele. No, tu by měla být poslední souhrad, myslím, že jsem tady měl nastavený 3. A teďka pojede. Jo, takže teďka jde po prázdnu dolů. Šikovná holka.
Akorát teď se teda tak rozutíkala, že kulový, kolik tam máš? 9000, to jdeš nahoru. Já tě srovnám, až se vrátíš. Já tě srovnám, počkej, až se vrátíš. No, teďka to bude vycházet, teď to bude sedět tak zadek na nožní. A ještě pouště tu nic. Neboj se toho.
možná ještě bych měl čučknout, jak to vypadá tady u toho. Jo, já jsem to před měsícem vyvážel. Nebo koncem předchozího měsíce. Jo, mohl jsem tady někde stát a počkat si. Ale jako nafty mám dost, tak si zajezdím aspoň. Jo, on ten klas zas nežere. Když to není mána. Kdyby to byl mán, tak mi se žere i tu kukuřici okolo. Nevím teda, jak dnešní many žerou, ale dřív před těma 15 rokama, kdo měl mana tak a projel, tak pangejt měsíc, co měsíc, 2 roky nerostla tráva. Tak to vyžrali s kořínkama. Dobře to. Ona nebude čekat, ona se splaší a jede do řití. Nebo že by jo? No nekeke. Čeká. No na ten zbytek čekat nebudu, zajedu to vysypat. Tak, víno, brambory jsou zmizený, teď už akorát až dozraje řepa. Tady. Myslím, že to je pšenice.
Ty vole. No, zapomněl jsem si zase nastavit ten hodinový limit časový, takže nevím, jestli už ta hodina uprchla nebo ne. Já ještě jednou otočím a rozloučíme se.
Takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.